Do studia jsme si pozvali dva umělce, kteří nám představí rok Shakespeareova úmrtí, lépe řečeno výročí Shakespeareova úmrtí v Národním divadle Moravskoslezském, a to úžasnou hrou Sen noci svatojánské. Proto mám to mimořádné štěstí, že mohu přivítat mistra Juriho Vámoše. Dobrý den, hello. A slečnu Chiaru Lo Piparo. Hello, hi. A vám mohu říkat i dobrý den. Dobrý den. I think Midsummer Night's Dream. Sen noci svatojánské je jednou z nejznámějších, ale také nejvíc pohádkových Shakespeareových her. Jako balet je to trošku nezvyklé. Byla to pro vás výzva? Like a ballet is a little unusual. It was challenge for you? Velmi, protože myslím, že je to jedno z nejkomplikovanějších Shakespeareových děl. A velice veselé. Ale zahrát to stanečníky beze slov není snadné. Pouze svá těla. Největší problém je, že je to komedie. Komedie a humor jsou na pódiu nejobtížnější. Můžeme brečet, ale smát se je těžké. Ano, humor v baletu. Máme taky veselou hudbu, velmi svěží. Dobrá muzika pro pohyb. Ale hudba v tomto baletu je mnohem mladší než originál. Ano, a to je trochu problém, protože tohle je komedie, ale pro Shakespeara tragikomedie. O lásce. Je to romantické, ale to vše skvěle vyváží. Je tam trochu zprosťáren, původních věcí od Shakespeara, tak jak je známe, a báječná pozitivní atmosféra. A tyto dvě věci nám tu práci ne usnadnily, ale dali nám atmosféru na zvládnutí tragédie bez pláče, ale s úsměvy. Ale to je Shakespeare. Yes, yes. Ano, a musíme přežít. Chiara, tam mohu i česky, je vlastně jednou z těch hlavních hrdinek, ta Helena, která vlastně projde, tam je to vlastně o lásce a několika těmi má mě rád, nemá mě rád. Mm-hmm. Jak se to dá stvárnit v baletu? Může anglicky? Yeah, of course. V první polovině baletu o moji postavu nikdo nemá zájem. Takže jsem musela velmi komicky zahrát, že jsem smutná, neboť nemám milence. Jak mi bylo vysvětleno, netrpím jako člověk, který není milován. Je to smutek dítěte, které nedosáhlo svého, a proto musím hrát naštvanou a rozhněvanou. A musím přehrávat všechnu tu komedii i tragédii. Nějak tak. U této hry je to otázka. A proč? Protože my musíme přežít. On také řekl, že musíme přežít. Svatba pro vás není šťastný konec? V této hře nikdo neumře. To je pozitivum. Ale je taky problém, když mladý člověk řekne, že je zamilovaný a kvůli té lásce prožívá bolest. To je ten problém, se kterým si musí poradit. Není velký problém, že ten chlapec utíká pryč za jinou. Je to taková oddychovka, nejedná se o nic složitého, ale jsou tam věci ze života k zamyšlení. Tohle nerad slyším, nebo Shakespeare není jedním z bratří Grimmů. To nejsou žádné pohádky, žádní vlci a tak. Každý z Shakespeareových symbolů má původ v běžném životě. Děkuji za rozhovor a děkuji za vaši krásnou práci.